Děkuji, dobrý večer. On ten medailonek v podstatě už to jako řekl, tak já nevím, jestli ještě něco mám říkat. Nicméně, je to tady dneska takové rozverné, takové zážitkové, takové pestré. Zdrsem to tady hezky na začátku naladil. Já budu pokračovat. Připravil jsem si teda takovou prezentaci na ven, ale uděláme ji i tady, v tomto svatém prostředí. Představte si, že sedíte na kolotoči, na řetízkáči, takovým tom klasickým na pouti. Ten řetízkáč je hrozně velký, je asi tak jako celý Budějovický náměstí. Jo, představte si to, představujte si to. A ještě je na něm jedna zajímavá věc, a to je to, že ten řetízkáč se točí rychlostí 300 metrů za sekundu. Což je přibližně okolo toho náměstí, jako je za sekundu. Dobrý, máme představu? Obrovský řetízkáč. Druhá věc se stane s tím řetízkáčem. Řetízkáč se najednou začne vznášet, odlétat. No, vzlétá z Budějovic pryč, vzlétá rychlostí 30 kilometrů za sekundu. Tak si to zkuste představit. Rotujete na řetízkáči 300 metrů za sekundu, který odlétá 30 kilometrů za sekundu. Dobrý? Proč tohle z toho vám říkám? Říkám vám to proto, že právě toto se děje v každé chvíli našeho života. My právě teď, rotujeme 300 metrů za sekundu se Zemí a letíme okolo Slunce rychlostí 330 km za sekundu. Díky tomu vypadá naše příroda tak, jak vypadá, díky tomu rostou stromy, díky tomu máme den a noc, máme čtyřroční období, máme konec léta, začalo nám pršet díky tomu a díky tomu vypadají naše životy tak, jak vypadají. Aby jsme se v tom nějak zorientovali a nějak jaksi dokázali třeba některé momenty toho kosmického víru nějak si uvědomit nebo oslavit, tak společně s Helenou, která před chvílí mluvila o tom civil marči, a s nějakými dalšími kolegy se zabýváme věcmi, kterým říkáme rituály, což jako není úplně dobré slovo, nicméně se tím zabýváme. Jsou to takové aktivity, které se dají rozdělit na takové roční, které se zabývají třeba slunovraty, rovnodenností, Vánocemi, Velikonocemi, čarodějnicemi, těmi v máji, a životní, jako je narození, přechod do dospělosti, svatba, rozchod, třeba smrt. To, co děláme, jsou takové nové současné věci, takové, řekněme, remixy nebo inspirace z tradičních věcí, nicméně není to žádný import, není to něco indiánského, nebo keltského, nebo křesťanského, nebo buddhistického. Jsou to věci, které mluví univerzální symbolikou, které jsou zážitkový, někdy víc, někdy míň, a snaží se nějakým univerzálním jazykem, jazykem, řekněme, práce se smysly, jazykem práce s čtyřmi živly, s čtyřmi světovými stranami, třeba s hudbou, anebo s nějakými klasickými věcmi, jako je práce s labyrintem, nebo pouť, přiblížit lidi týhletý strašné rychlosti. Furt letíme. Držíte tu představu? 300 metrů za sekundu. To je odsud k prioru, za sekundu. A nebo 30 km za sekundu, to je to odsud do Veselí nad Lužnicí, pro Pražáky z Prahy do Kladna. Za sekundu. Tím se zabýváme a snažíme se, aby vlastně povědomí o těchto kosmických cyklech a o nějakých fázích života přineslo lidem možná nějakou lepší pozici ve vlastním životě a v přírodě. Nějakou citlivost se snažíme rozvinout k těmto momentům, věcmi jako je kamenný kruh, aby člověk, jako řekněme, nějak se v tomto kosmickém víření lépe usadil. Aktivity, které nabízíme, jsou individuální. Řekněme, hezkou věc jsme dělali nedávno s kolegyní jednou tady, odpoutání se od starého místa, zakořenění do nového místa. Párové, zakopávání válečné sekery, bylo tam vidět, krásné to bylo. Svatby jsou moc pěkná věc, které zase jako nějak navazují třeba na to, co se běžně děje, ale jsou to nějaké remixy. Pracujeme i se skupinama, jakože se skupinama uzavřenýma, jako jsou třeba týmy nebo organizace, kde například mohou organizace bojovat se svým démonem. Já rád se oblíkám do nějakých masek a sekirou ohrožují ředitele firmy. Nebo jsou to
rituály pro jaksi skupiny neformální, veřejné. Uděláme pozvánku na keltský telegraf, můžete přijít na kopec a tam musí udělat oheň. Podle toho, jestli je to na jaře nebo na podzim, tak děláme třeba velký nebo malej. Je trochu těžký vlastně jako popsat ty věci, které děláme. Zároveň doufám, že třeba i ty obrázky tady nějak naznačí, s jakou scenérií a s jakým jazykem pracujeme. Ženich si myslel, že bude duchovní, ale zjistil, že není jednoduché přenést nevěstu přes oheň a spálil si nohu. Stále letíme. 300 metrů za sekundu. Během jednoho obrázku se posuneme o 6 kilometrů. Během jednoho obrázku proletíme 600 kilometrů okolo slunce. Zkuste si spočítat, kolik proletíte za život. Toto je z rituálu tahání za jeden provaz. Jednoduchá, krásná aktivita, velmi silná. Tady jsou ty démoni, s kterými občas rád pracuji, tamhle taky. Samozřejmě jsme otevřeni dotazům, oba dva, a ještě bych na závěr chtěl upozornit, že během této prezentace jsme ulítli, kolik myslíte. 12 tisíc kilometrů jsme ulítli během 6 minut a 40 sekund. A letíme takhle furt. Díky nějakým našim aktivitám možná to začne dávat větší smysl a nějak se z toho poučíme.